Nazdar Davašiku, hezky! To je první jízda samostatná na vleku. Šikovnej kluk, to tátovi. Tak. Paráda! Super! Koukej na cestu, ať nespadneš. Tak, super. Ještě jedem, ještě! A tam nahoře se potom pustíš, jo? Až tam nahoře. Tak to vyndáš ten talířek, jo? Nahoře. Ještě a vyndavej, paráda! A ťapej.